pěkné, Pipetko. První den a hned pozdě. Já se moc omlouvám. Čelil jsem hladové zvěři. Co se to s holkama přes prázdniny stalo? To víš, evoluce. Jestli tě uvidím u bazénu, tak tě vytečku. Kamaráde, upřímně, ta je mimo naší ligu. Alou do trenek! Máte to mít? Teď si stoupni na váhu. Upek jsem ti dort, protože jsi říkala, že dorty miluješ. A já zas miluju tebe. Mít bratry ve vývinu je fakt skvělý. Ve vývinu? Někde mezi obojživelníky a plazy? Mám všechno právo obarvený na růžovo. To mi tam asi spadlo něco červeného. Tohle je hrozný věk. Jo, jo, v srdci tou hůtu, ale mám jako ty. A tou hůtou to začíná. V srdci tou hůtu, ale mám jako ty. Tak pojď si se mnou zazpívat. Žeru tě životem a ať si myslej, co chtěj. Já vím, že nejsi slej a každý jsme nějakej. Dobrou chuť.